Komponenty do raket, části družic, excelentní věda, to všechno se dělá v České republice. A tím, že jsi Čech, můžeš být toho součástí. Absolutní většina lidí zná NASA, americkou kosmickou agenturu, ale Evropa má svou vlastní agenturu, ESA, Evropskou kosmickou agenturu, a Česká republika je její členem už 12 let. A to nám dává úžasné možnosti. A možnosti třeba takové, že i ty můžeš letět do vesmíru, stát se astronautem, stát se jedním z těch, kteří opravdu budou vyslanci do kosmu, na oběžnou dráhu planety a možná ještě dál. Na mojí práci mě nejvíce fascinuje to, že mě vlastně baví a přitom je tak komplexní a složitá. Planety sluneční soustavy už vyjmenovat umíš, ale jak poslat experiment na mezinárodní vesmírnou stanici, ti ukážu já. Poslechni si rozhovor, ve kterém se dozvíš, jak se zapojit do vesmírného průzkumu už teď. Jsem Honza Spratek a i já můžu být tvým mentorem.